Dobré odpoledne, vážení přátelé. Opět, aspoň tady u nás na Kladensku, horké letní odpoledne, protože jak jsem před hodinkou viděl, když jsem se díval na počasí, tak v jižních Čechách jsou bouřky, slejváky, padají kroupy. Tady na Kladensku se přihnaly mraky, dvakrát zabouřilo a to je všechno. Nepadla tady ani kapka, je tady strašlivé sucho, a teplota zase 34 stupňů ve stínu. Takže nějak se nám ta voda vyhýbá zatím. Díky všem vám, kteří v tomto horku jste dali přednost před někde pobytem u vody našemu svobodnému rádiu. A chtěl bych se s vámi podělit o jednu věc. Mám informaci o tom, že pan VK ztrácí renomé. On už je tak profláknutý, že prý ztrácí u posluchačů důvěryhodnost. A proto už před časem se vynořili na stejném rádiu dva další takto inštalovaní lidé. Říkají si Petr a Pavel. Samozřejmě jsou to opět anonymové, protože jestli si to víte a víte určitě, že Petr a Pavel mají narození, teda svátek v jeden den, takže je jasné, že tyhle ty infiltráty další tam jsou jenom proto, aby si tvářili jakoby insideři, prý bývalí policajti, já nevím, já jsem to neslyšel, a ti mají za úkol totéž, co pan VK, poškodit, co nejvíce poškodit SPD, jedinou vlasteneckou stranu ve sněmovně. Ale ono to není jenom u nás. Ono to je celoevropská, na žádost Evropské komise, je to celoevropská snaha, trend, aby se znedůvěryhodnili ty vlastenecké síly, které se dostaly do Europarlamentu, protože byti nemají dostatek hlasů, aby mohli něco zvrátit, tak přece jenom mají dostatek hlasů, když se k tomu připočítá v některých případech i, já nevím, 32 europoslanců Nigela Farage, poslanci Fidesz, Viktora Orbána a 34 europoslanců Polska. Přece jenom už ti vlastenci mají sílu a toho se Evropská komise bojí. Navíc, možná jste si říkali, proč a z jakého důvodu jsou ty těch milion chvílek. K těm se vrátím později, teď se vrátím ještě k tomu Petrovi a Pavlovi. Víte, ono se říká, říkali staří Řekové, já teď nevím, jestli to říkal Cicero anebo Platon, to je jedno, někdo říkal, že pomluvu ani párem voleu zpátky nedostaneš. A francouzské přísloví říká, není kouře bez ohně, a české přísloví říká, není šprochu, aby na něm nebylo pravdy trochu. A tak se vymýšlejí lži. A ty lži, když se vymyslí, tak ono se třeba po čase ukáže, že to byly lži. Jenomže to semínko nedůvěry sklíčí, oni ho zasejí. A lidé, kteří pochybují, kteří se nechají zvyklat, tak začnou pochybovat. To je přesně účel těchto lidí, protože si vymýšlí nesmysly. Údajně, a dostal jsem od toho na to maila, tak já se na něj podívám, až přečtu ho tady. Poslala mi paní Blanka z jejího pohledu závažné video, v něm se mluví o prolomení Benešových dekretů, ale přibližně od 13. minuty a 13,02 se mluví zejména u SPD, jako obvykle samozřejmě. Není to Petr a Pavel, je to Michal a Petr, to je jedno. Takže je to Michal a Petr, já nevím, já jsem je nikdy neslyšel, takže jsem si ty jména popletl, tak mi to teďka paní Blanka připomněla, je to Michal a Petr. A jsou to opět další infiltráty. A víte, ono je velice těžké těmto infiltrátům proniknout do seriózního média. Vysvětlím proč.
jestliže oni uvedou nějakou věc a to médium je seriózní, tak si to ověří. To znamená, jestli oni tady hovoří o SPD jako o údajném napojení na lidi kolem Landsmannschaftu, sudeto německého, třeba paní Jana Levová, tak není nic těžkého, než si sehnat telefon na paní Levovou, zavolat jí a zeptat se. Samozřejmě, pokud by to byla pravda, tak to ten člověk nepřizná. Ale je možno zeptat se těch dvou, jaké na to mají důkazy. A ty důkazy potom zkontrolovat. Pokud se to neděje a slepě, jako v podstatě jako krysa pod píšťalkou krysaře, jde slepě do řeky a oni slepě to tam dávají, aniž by si to zkontrolovali, tak těch lidí jim líto, to nejsou lidi, kteří jsou uvážliví, ale hlupáci. A nebo jsou tam proto, aby škodili vlasteneckým silám. A proto je velmi, velmi směšné, když ten samý člověk, který toto umožňuje, tak ten samý člověk říká, že podporují SPD. To jsou všechno jenom účelové lži. Tito lidé tady jsou jenom proto, aby škodili vlastenecké síle. A jestli se pamatujete, tak jsem tady už jednou hovořil o jakémsi člověku jménem Vávra, který, nebo jak se jmenoval, který přiznal, že je placený z amerických a anglických peněz a přiznal, že oni budou narušovat komunikaci mezi takzvanými extrémisty, to znamená přeloženo do ličtiny vlasteneckými silami. A to je přesně ono. Proto nemá smysl na tyto lidi dávat, protože jsou tam za účelem placení. Další věc, vzpomeňte si jenom na to, jak začaly Miliony chvilek. To byli lidé, kteří zběhli, já už jsem to tady hovořil, že to je to zběhnutí z těch studií, že to bylo vynucené, jinak že by byl skandál, protože oba dva, jak ten pan Benjamin Roll, tak ten Michal, nebo Mikuláš Minář, tak byli členové té slavné kliniky, která tam, to bylo drogové doupě, nic jiného to nebylo, viděli jsme ty záběry z toho. A dokonce i takový vyznavač a propagátor marihuany, jako je Jiří X Doležal, tak se mu tam zvedal kufr, když to viděl. No samozřejmě, takhle se chovají lidé, kteří potom se vyprofilovali do vedení Milionu chvílek. Pan Mikuláš Minář a Benjamin Roll. Slyšeli jste i, koho tam v té Letné vzali jako jednoho z prvních, snad úplně prvního, protože znova opakuju, já to nesledoval. Byl to člověk, který byl Stachova, ale to oni neřekli. Oni řekli, že to je člověk ze Sudet. Tady je napojení. Tady se odhalí, tady je to napojení. A další věc. Tito lidé, když začali Milion chvílek, tak říkali, že nemají na to peníze. Podívejme se, dneska je pan Benjamin Roll a především Mikuláš Minář profesionální demonstrant. Ale když se ho ptali, kolik si vyprácí peněz z těch, jako plat, z těch peněz, které mu přicházejí, a nejenom od darů z lidí, zdaleka ne, to jsou peníze od Soreše, z norských fondů, z americké ambasády a další, protože aby tvrdil, že náměstí Václavské ozvučit a všechno udělat tam stojí 500 000 a Letná 1,5 milionu, tak to jsou řeči, které může věřit jenom hlupák. Protože to je mnohem a mnohem dražší. A teď si vemte, proč to ty lidé dělají. Oni nevědí, kvůli čemu svolávají ty lidi. Pan advokát Kříženecký nazval, na Letné bylo 200 tisíc debilů. A vysvětloval to tím, že ti lidé nevěděli, proč se tam sešli.
Já vím, že někteří lidé, především z Prahy, tam byli z přesvědčení, to jsou sluníčkáři, vítači, jiní tam šli ze zvědavosti, někteří tam šli opravdu, protože si myslí, že Babiš je to hrozné zlo a Babišovi se vrátím a někteří z nich, a zase máme na to doklady, aspoň od maily od našich posluchačů, tak ty tam měli za peníze. Ale když se ptali pana Mikuláše Mináře, když je tak transparentní, kolik si dává výplatu, kolik si dává výplatu, tři lidé jsou v čele, ten druhý, ten Benjamin Roll, třetí, si nepamatuju, tak nic neřekli. No samozřejmě, oni si z toho totiž udělali skvělý kšeft. A hlavně, uvědomte si, vážení, jednu věc. Protože dostávají spoustu peněz, včetně Evropské unie a další, tak oni za ty peníze zakládají v různých městech republiky své buňky. To jsou lidi, kteří se jinak neumí uživit a tak se přihlásí do této buňky, dostávají peníze, plat. A oni tam potom punktujou lidi, aby dělali chaos. Krásně to napsal na protiproudu ruský politolog, který tvrdil, že tady byly v současné době dělány tři pokusy o barevné revoluce. Bylo to v Moldávii, bylo to v Gruzii a bylo to v Praze. Podařilo se jim to na Slovensku, kde odstranili nebezpečného Roberta Fica, kterého nahradil prounijní, promigrantský Pellegrini. A totéž se mělo stát v Moldavsku. Tam dokonce uplacený ústavní soud rozpustil parlament a všechno, ale nakonec se ukázalo, že ti lidé se nedali a ten ruský politolog to vysvětluje tím, že ten velvyslanec v Moldávii, tam byl ještě z doby Clintonové, když byla ministryně zahraniční Obamovy vlády a ti měli za úkol připravovat, platit tyto Majdany. Konec konců paní někdejší státní tajemnice Viktorie Nulandová se podřekla, že kyjevský Majdan stál 5 miliard dolarů. No a takže v té Moldávii nakonec ten dostal asi telefon z Bílého domu, tak si zavolal toho největšího oligarchu, který tam měl být tím prezidentem, je takový zloděj, Plechťuk, nebo tak, jak se jmenoval. No a ten zdrnul, ten ujel, vzal kramle. S celou rodinou ujeli, protože byli nišli. Ústavní soud si nasypal popel na hlavu, zrušil, omyl rozhodnutí, že se rozpouští parlament a prezident se zase ujal své funkce, myslím, se má Dondo. Takže se jim to tam nepovedlo. V té Gruzii to bylo obdobné. Tam už dokonce jsou, a jsou na to důkazy, píše ten ruský politolog, tam už dokonce byli připraveni ostřelovači, aby udělali mrtvé na obou stranách, tak jako v Kyjevě. Jenomže Gruzinci byli na rozdíl od Ukrajinců mnohem rozumnější. Oni totiž svolali do toho Tbilisi veliký meeting, on tam nikdo nepřišel. A na těch střechách ty ostřelovači mohli střílet jenom do těch zaplacených pár provokatérů, který to měli vyvolat. No tak se to nestalo. No a tady v Praze to bylo totéž. To bylo totéž, tady ten ty milion chvílek opakovaně měli, nepovedlo se jim to na Václaváku, nepovedlo se jim to na Letné a nepovede se jim to nikdy. I když je úžasné z hlediska vůbec toho zbunktování lidí, že se tam přišlo 200 tisíc lidí. Ale na začátku se říkalo 180, pak 200 tisíc a teď už jsem nedávno četl, že to je 300 tisíc. No a pak jsem četl v diskuzi krásný příspěvek jedné paní, která říkala, tak nejdřív to bylo 180 tisíc, teď už je to 300 tisíc a za nějaký čas zjistím, že tam byla celá republika, kromě mojí rodiny.
Takže takhle se to dělá. A tady se jim to nepovedlo. Tady měli za úkol pád vlády a tady měla být ustanovena vláda, která by šla těm lidem, kteří to řídí, na ruku. Když to nešlo volbami, tak to půjde přes ulici. Jenomže Andrej Babiš má výhodu. On totiž je v podstatě s prezidentem Zemanem a vědí, oba dva vědí, kdo to dělá, jak to dělá a proč to dělá. A ti lidé, hloupí lidé, si utrhují od úst svoje těžce vydělané peníze a posílají to na konto těch milionů chvilek. A pan Minář si z toho krásně žije, dokonce uvažuje, že si koupí dům z těch peněz, co lidi posílají. I tohle to je český národ. Takže se to nepovedlo. Zaplať Bůh, že se to nepovedlo. Ale uvědomujete si, co tam oni říkali? Co oni chtěli? Tam nepadlo ani jedno slovo o pádu vlády. Tam nepadlo ani jediné slovo o vyvolání předčasných voleb. No protože ti organizátoři, ti, kdo jsou vzadu, ti lidé ve stínu, šedivci, moc dobře vědí, že to by šlo proti ním. Stejně tak, jako to ví agent institutu Aspen, nebo Aspenského institutu Hamáček, který poslouchá jenom rozkazy. A ten taky moc dobře ví, že pokud by on teď dostal příkaz, že by sociální demokracie odešla z vlády, takže by to bylo její konec, protože už by se tam nedostala vys evropské volby, ani jeden poslanec neuspěli. A tak to bude i v těch parlamentních volbách. A tito lidé, teď se vracím k tomu Michalovi a Petrovi, tito lidé, prosím, mají za úkol přesně k tomuhle tomu českou společnost, veřejnost připravovat. Proti Matovi Salvínemu bylo několik vedeno, několik soudních pří. Všechno vyhrál. Je tam prokurátor, sicilský prokurátor, jméno si nepamatuju, který je tak zaplacen, že podal už asi třetí nebo čtvrtou ústavní žalobu na Mata Salviniho. Naposledy s tím, kvůli zločinu proti lidskosti, že zatknul statečnou, odredovanou 31-letou německou kapitánku lodi Sea-Watch 3. To je neziskovka, která tahá za veliký prachy ty migranty do Itálie a která měla za úkol přistát na ostrově Lampedusa, i když policejní člun ji v tom bránil a tak na něj najela. To, že ten policajt za kormidlem toho člunu byl velice duchapřítomný, ohulil to a ujel, přesto tam ke kontaktu došlo. A právě teď, podle Mata Salvinoji, hrozí až 15 let. A co udělali Němci? Dva sluníčkáři, redaktoři v nočních zpráv veřejnoprávní německé televize ji oslavují jako hrdinku a vyzvali Němce, aby na ní dávali peníze, sbírku na ní udělali. A do rána tam bylo 300 tisíc euro. Takhle jsou zblblí. Takhle, a to měl na mysli pan Kříženecký, prokurátor bývalý, nebo právník současný, byl to vojenský prokurátor, tak to měl na mysli, říkal, že bylo na Letné 200 tisíc debilů. Oni nevědí, za co totiž protestovali. Oni tam demonstrovali za to, aby nám sem naspali 100 tisíce migrantů. Oni demonstrovali za to, aby zničili Agrofert. Já jsem četl takové ekonomické pojednání. Andrej Babiš je vyděrač, je to kapitalista tvrdý, všechno možné, ale zaměstnává 35 až 45 tisíc lidí. A když si vezměte, že to je, ta rodina má 3 lidi v průměru, má matka, otec, dítě, protože zatím tady ještě neplatí gender a politika, tak to je téměř 100 tisíc lidí, které chtěli připravit ti demonstranti o živobytí. A navíc dvě věci. Andrej Babiš drží basu
s ostatními státy V4, které velmi důrazně protestují proti tomu a nepodpoří. A protože zatím platí v té Radě Evropy, kde jsou premiéři států Evropské unie, tak platí, že musí jednat a hlasovat ve shodě. O, mám na mysli nového předsedu komise, Evropské komise, de facto to je takový evropský car, protože to je nejvyšší úředník a podle něho všechno skáče. Parlament, ten tam je jenom na schvalování, ale nechtěj tam Holanděna Timmermanse, který je daleko horší než Juncker. On totiž taky netrpí tím Houserem. Zase naposledy byl někde ten Juncker a měl tak těžkýho Housera, že ho museli dva vést. Tady ten Timmermans s tom Houserem netrpí. A nebo jestli s ním trpí, tak ho má pod kontrolou. Je velice nebezpečný. A tato čtyřka, V4, včetně Andreje Babiše, jasně řekla, že oni hlas Timmermansovi nedají. No tak je přece jasné, že to je nepřítel Evropské unie. A tak se dělá všechno proto, aby se zničil. Jenomže v České republice jim to tak nejde, jako na té Ukrajině. Takže to bylo jenom k tomu a mně se nejvíc líbí, že si z toho tři kluci udělali tak výnosný obchod, že tak výnosný obchod na úkor dobrotivosti lidí, že uvažují o, nebo ten pan Minář, o dovolené a o koupě domu, já nevím o čem. A už dopředu řekl, že teď až do 16. listopadu si bude užívat těch peněz a nebude dělat nic. Samozřejmě z těch peněz jsou placení spolupracovníci po těch městech. A jak to tam vypadalo, viděl jsem záběry z Vodňan, kde odkud on pochází, ten Minář. A zase tam byli redaktoři a hlavně fotografové, kteří umějí udělat fotky tak, že to vypadá jako přeplněné náměstí. Jenomže čeští lidé nejsou pitomí, vlezli si tam na kostel a ze zhora tam vyfotili, kolik tam bylo lidí a tam jich byla hrstka. Opravdu hrstka. Ale z těch oficiálních fotografií, těch Vodňanech, to vypadalo jako, že to je přeplněné náměstí. Takhle se to dělá manipulace s lidmi. Tak a teďka o tom mailu. To video, kde zmiňují, zase nadávají na SPD a napojení na Landsmannschaft, je to nesmysl, tak zatočila ta dvojka Michala Petr, která vysílá na tom jiným rádiu. A ty pořady se už tam prý nedají poslouchat. V tomto duchu mluvil nedávno i náš pan posluchač Zlínský. Téměř do každého pořadu vsunou informaci o SPD, píše paní Blanka, s úmyslem rozšiřovat negativní nálady směrem k tomuto hnutí. Nejen VK, ale i Aliance národních sil, konkrétně paní Vítová, v posledních pořadech napadala SP za to, že se přidalo k demobloku v hlasování, že podnikání Radima Fialy je nebezpečné, protože má kontakty s americkými zbrojaři a podobně. Pokud toto všechno SPD důvěryhodně nevysvětlí, voliči se budou od něj odvracet a přebíjat ke Klausovi. Ve videu je mimo jiné veleben Václav Klaus, mladší jako velký vlastenec, také Foldina nebo Zeman, ale o Kamora naopak. Mluví se v něm rovněž o frakci ID v Evropském parlamentu, to je bývalá frakce ENF, tedy Salvini, Marine Le Pen a ostatní vlastenecké strany, samozřejmě negativně. Tak, víte, ANS to je, byla to skvělá myšlenka Karla Janka. A potom to převzala paní Vladimíra Vítová a to je neštěstí. Sonja ji nazvala, že je holubice. Ona je totiž předsedkyní Českého svazu bojovníků za mír nebo obránců míru, nebo jak se to jmenuje. No a proto ji Sonja nazvala holubicí. Ale ne míru, ale proto, že kam se dne, do jakékoliv organizace, tak to tam pokálí, slušně řečeno. Paní Vítová, to je, já ji znám moc dobře osobně, to je člověk, který je
tak ambiciozní a tak málo charismatický, že nemá vůbec šanci prorazit. Navíc, jak je ambiciozní, tak záměrně od sebe odhání všechny lidi, kteří by jí mohli ohrozit, kteří mají větší charisma, větší rozhled, umějí lépe hovořit, zkrátka jsou schopní. A také odhání. Aliance národních sil, vážení, je tak úspěšná strana, že v evropských volbách získala celých 1700 hlasů. Vemte si jenom, že pan generál Hynek Blaško dostal 47,5 tisíce preferencí. Nevypovídá to o všem a jejich volební lídr Jiří Černohorský, tak ten dostal méně preferencí než Ivan Kratochvíl. Takže to je jenom od paní Blanky, takže já tvrdím jednu věc, já se s paní Levovou do příštího týdne spojím a budu s ní o tom hovořit. Samozřejmě, myslím, že příští týden tady bude Tomio, tak se ho taky na to budu ptát, ale nemá smysl, to je vzkaz paní Blance a všem ostatním, prosím vás, nemá smysl vyvracet tyto lži a nesmysly. To by nedělali nic, to by se nedělalo nic jiného, než vyvracelo se lži a nesmysly. Oni si vždycky něco vymyslí. Tady se jedná o jedno. Vemte si jenom, co všechno nabízí SPD. SPD nabízí přímou demokracii. To znamená, chce zachovat přímou volbu prezidenta. Například proti tomu je vehementně proti přímé volbě prezidenta je Václav Klaus mladší. Ten prohlásil v parlamentu, a zase se to neví, že pokud by se hlasovalo o zrušení přímé volby prezidenta, tak on bude proto hlasovat, protože se domnívá, že národ je debilní na to, aby o takovýhle důležitý funkci mohl rozhodovat v plebiscitu, tedy veřejným hlasováním. A že by o to měli rozhodnout obě komory parlamentu, protože to jsou přece osvícení, moudří lidé. Já když vidím piráty, tak velice pochybuji. Takže pozor, vážení, podíváme se na to, co to je vlastenectví. Vlastenectví je podle mého názoru, teď to nebudu tady definovat podle pouček, ale řeknu to svými slovy, vlastenectví je vyvíjet činnost, vedená, která je vedoucí, ta činnost k tomu, aby ta naše vlast prosperovala, aby se národ, obyvatelé naší vlasti měli dobře, aby byli suverénním státem a aby se naplňoval demokratická podstata, protože v první hlavě ústavy se říká, že v České republice vládne lid prostřednictvím svých volených zástupců. A ejhle Václav Klaus mladší by nejraději zrušil přímou volbu prezidenta. Navíc Václav Klaus mladší píše sice krásné pondělní sloupky, ale potom hlasuje v závažných věcech opačně, vážení. A zase se to neví. Uvedu dva příklady. První příklad, SPD chtělo vyvolat před časem mimořádné zasedání sněmovny, tak jako bylo zvoláno kvůli důvěře nebo nedůvěře vládě. A mělo se tam jednat o jednom jediném bodu. Odvolání našich vojáků ze zahraničních misí. Protože SPD tvrdí, že zahraniční mise našich vojáků neslouží české vlasti, ale slouží tam cizím zájmům, především zájmům Spojených států. Takže a máme celkem podle pana místopředsedy braného výboru, pana Radovana Vícha, máme 13 misí celkem. Nehledě na to, že máme, já nevím, jestli 250 vojáků v pobaltských republikách, kde se to chystá na útok na Ruskou federaci, anebo tím aspoň vyhrožují vojska NATO a Američani. A teď si představte, k tomu, aby se svolala
Mimořádná zase schůze sněmovny je potřeba 41 poslance. Proti vojákům v Afganistánu vystupoval na médiích i poslanec ČSSD Jaroslav Foldyna. Inu Tomio Okamura, já nevím s kým ještě, tam zkrátka přišli za panem Klausem, aby jim tu žádost podepsal. A říkali si, tak když píše veřejně proti našim účasti v Afganistánu, tak nám to podepíše, budeme mít 40. No a protože o tom mluví Jaroslav Foldyna, ten nám to taky podepíše, bude mít 41 a bude se o tom jednat v poslanecké sněmovně jenom o tomto bodu. Jak to dopadne, se neví, ale aspoň se to dostane na jednání, protože jinak bez mimořádného zasedání sněmovny by se to na program nedostalo. Václav Klaus mladší to nepodepsal. Protože přeci nemůže jít proti své kamarádce Janě Černochové z ODS, takto předsedkyně braného výboru. A vemte si jenom už to, co jsem řekl. Jana Černochová, která nikdy v životě o armádě, o vojenství nezavadila ani koncem vařečky, je předsedkyně tohoto výboru. A plukovník Radovan Vích, jenom protože je z SPD a je to odborník, byl ve vysokých funkcích, včetně byl nominován i do jednotek NATO, velení NATO, když už jsme teda ty členy toho NATO a ví, jak to tam chodí a je proti tomu. No tak ten být nesměl, protože je z SPD. Takže tady vidíte, jak hlasoval pan Václav Klaus. Ptali se, druhá věc, zdali by podpořil přímou demokracii a odvolatelnost politiků, tedy referenda. Vlastenec v uvozovkách Václav Klaus mladší řekl v žádném případě. Referenda by měla být pouze na místní úrovni. A poslední glosa k Václavu Klausu mladšímu. Nedávno jsem minulý týden jsem četl nějaké, samozřejmě sfalšované, jako obvykle, sfalšované výzkum veřejného mínění, tak ta jeho trikolora dosáhla úctyhodného výsledku 1%. Já jsem přesvědčen, že ta trikolora bude přesně kopírovat Úsvit, Věci veřejné, OH, Občanské hnutí, kdo z vás si pamatuje začátky 90. let, Věc nebo Unii svobody, nebo Zelené. Všechno to byly strany na jedno použití. Za jedno volební období se ukázalo, co je za nimi. Zmrvili všechno, na co sáhli. Dodnes díky tomu kreténovi Bursíkovi platíme šílené miliardy, jedná se o 40 miliard ročně, vážení přátelé, platíme těm solárním baronům díky panu Bursíkovi za Zelené tehdy. 40 miliard. Všichni my platíme těmhletěm baronům. V Německu to je zakázané, tohleto jako spekulativní, u nás to povolili, pak to teda zakázali, ty dotované ceny. Nicméně všichni se na to vrhli, aby to stihli včas a dokonce tam byly velké podvody a jsou soudy a už taky padly odsuzující rozsudky. Takže tady vidíme, jak jsou některé ty strany zaháčkované. Tak. Dále, když tady byl ten rozsudek Walderode, tak opět bylo tam řečeno s dramatickým hlasem, já jsem to dostal vystřížené na mail, tak jsem si to poslechl, že tady byly prolomeny Benešovy dekrety a SPD nic. A přitom těsně 2-3 dny po zveřejnění toho královéhradeckého rozsudku, kde to rozsoudil jakýsi soudcovský klučík, podle mého názoru, je to nesmysl, takhle mladé lidi, tomu snad ani 30, které, ty mladí lidé jsou totiž náchylní k podplácení. Oni si budují teprve tu rodinu, oni potřebují si vybudovat baráky, chtějí žít a potřebují peníze. Ti starší lidé už všechno mají. Takže tam to nebezpečí nehrozí. Proto se dneska tvrdí mládí vpřed. Protože starší lidi se přemlouvají hůř než ti mladí.
Proto paní Jourová by nejradši vyšoupla všechny lidi nad 60 let mimo možnost volit a přemýšlet. Samozřejmě, uvědomte si, že všichni vy, kteří jste měli rádi Vinnetoua a jeho indiánky, tedy Májovi, tak tam byli vždycky rada starších, protože ti starší mají životní zkušenost, mají prožitky a umí analyzovat, což ti mladí neumí. A tak pryč se starými. Takže zase to byla lež, že po Benešových dekretech nesikne ani pes. V současné době se aspoň co mám informace, by právníci měli dokončovat, protože to není nic lehkého, ústavní stížnost, tam musí dodržet všechny předepsané zákonné náležitosti. Takže se dokončuje z SPD žádost na ústavní soud, aby přezkoumal tento rozsudek. A bude na ústavním soudu potom, jak se k tomu postaví. Jenomže když vidím pana Rychetského jako předsedu tohoto soudu, tak bych moc optimal. Nicméně byla lež, opětovná lež, že SPD v rozsudku Walderode nedělá nic. Jako jediná strana ve poslanecké sněmovně na tom pracuje a ten podnět k ústavnímu soudu to tam podá. Nehledě na to, že na rozdíl od ostatních států, tedy střední a východní Evropy, jsme my zdražili poměrně významně elektriku bez jakéhokoliv důvodu. Bez jakéhokoliv důvodu. Například jenom tak namátkou v Bulharsku ústavním soudem je zastropovaná cena, přes kterou nesmí jít. A protože tam podnikal náš ČES a chtěl prolomit tyto hranice, tak jak dopadl? Vypráskali ho odtamtud. Z Bulharska ČES vypráskali svinským krokem, protože chtěl zdražovat a furt zdražovat elektřinu každý rok. Až se Bulhaři naštvali, zastropovali to a ČES a tím pádem i my, všichni, kteří na něj přispíváme, tak jsme ostrouhali, protože tam prodělal ČES pěkných pár miliard. A tento ústavní soud, pravda, vypracovala tu stížnost paní Alena Vitásková, tak se obrátila na všechny strany ve sněmovně. Od ANO až po poslední KDU, ČSL a STAN, kteří mají po pár poslanců. Ani jedna strana se k toho nechtěla ujmout. Jediné SPD uznalo, protože myslí na české občany, protože to je vlastenecká strana a má vlastenecký program, tak SPD bylo jediná strana, která se to vzala za své a tato stížnost na neoprávněné navýšení ceny za elektřinu už je podaná na ústavním soudu. Jak dlouho tam bude ležet, to nevím. Ale znova opakuji, a tady vidíte, jaké lži se vedou. Pravda je úplně opačná. Tak a teď bych ještě tady měl jeden mail a to je o tom, jak se tady furt říká, že tady hodně sluníčkářů říká, že tady žádní imigranti nejsou. My už máme zjištěno a přišli mi další, prosím, pěkně další dva maily pracovníků, kteří naši posluchači jsou to, kteří pracují na ruzínském letišti a další, už je celkem pět, mi potvrdili, že se tam v noci dovážejí migranti, kteří nevystupují v terminálech, ale jezdí z ty letadla někam dozadu, kde na ně čekají autobusy a rozvážejí neznámo kam. Další je vozí ty Flixbus z Rakouska i z Německa a většinou vystupují na Florenci a potom metrem jezdí na Zličín, kde, a to je prosím svědectví mých vlastních očí a to několikrát, tak je potom rozvážejí na různé ubytovny. A teď k tomu
vám přijdu mail, který mi napsal náš posluchač Pavel. Dobrý den, pane Kapale. Rád bych poskytl informace k zaměstnávání uprchlíků, migrantů. Jelikož informace pocházejí od mojí manželky, která pracuje v jedné personální agentuře a bojí se, nebudu psát více, než jde o jedno město ve Středočeském kraji severně od Prahy. Na personální oddělení této firmy přišlo jeden den minulého týdne 6 žádostí o zaměstnání z příslušného úřadu práce, tedy od státu, prosím, dodávám, z úřadu práce tohoto města. Tyto žádosti se týkaly 6 mužů ve věku cirka 20 až 35 let. A podle fotografií jsou to borci ve velmi slušné formě s pěstovaným a udržovaným sestřihem a velice slušným oblečením. Jejich původ je z Nigérie a mají doklady a status uprchlíka pod mezinárodní ochranou, samozřejmě vydaný u nás. A holky v kanclu je zdíky odmítly pro jazykovou bariéru. Druhý den však trojice dalších borců na firmu nastoupila i s tlumočníkem a že chlapci mluví jen španělsky a trochu anglicky. A u těchto nezdělili původ a že se přišli ucházet o zaměstnání. Opět byli jak ze žurnálu, hezky oblečení, dobře živení a evidentně o sebe dobře dbali. Opět doklady a status uprchlíka pod mezinárodní ochranou. Chytré telefony beru jako samozřejmost. Děvčata je opět se vší slušností vypakovala. Prosím sem ženu o kopie těch dokladů nebo více informací, ale ze strachu o místo a že prý nechce, abych se do něčeho zapetl, mi více neřekne. Takže ji docela chápu. Ačkoliv výše uvedené nemůžu doložit, není to žádný výmysl. Takže vážení, toto mi napsal náš posluchač Pavel a má to informaci od jeho manželky. A jsme tady u toho. Myslíte si, že tito inženýři v uvozovkách, doktoři, vědci, že se hlásí o práci, kterou by mohli vykonávat? Vůbec ne. Ti potřebují doklad o zaměstnání, oni by tam nechodili. To je přesně tak, jako to dělají cikáni. A potom by dostávali ty dávky. A navíc další informace, kterou jsem dostal od naší posluchačky, a zase se to nelze ověřit, protože vám to nikdo neřekne. Já jsem se ptal a volal jsem tam a je to v režimu tajení. Takže údajně Česká republika tyto takzvané azylové pasy, tedy pod mezinárodní ochranou, vydala už, podržte se, 30 tisícům těchto migrantů. To znamená, že těch 30 tisíc migrantů tady je. A druhá věc. Podle schengenských smluv a Lisabonské smlouvy všichni lidé, kteří mají doklad o evropském původu, včetně tohoto azylového pasu, mají volný průchod přes celý Schengen. Takže pak se nedivme, že sem přijde člověk, o kterém se vědělo, mám teď na mysli toho Nigerijce, Libijce nebo ještě dalšího, tři země, Nigérie, Libie a ještě nikoho, tak aby byl o něm známý v Německu, že je agresivní, takže si sem klidně přijede, byť byv ráno v 7 hodin propuštěn z vězení, a protože měl prý tajně právě ten český azylový pas, tak ho poslali sem. No a on v 1 hodinu odpoledne znásilnil nešťastnou holku, která si krátila přes pole cestu. Takže aspoň vidíme, jak to s námi tady naši lidé pitlikují. A kdo to má na krku? Pan Hamáček. A co dělá místo toho? Místo toho, aby se staral, aby se takovýhle lidi sem nedostávali, tak on vyhrožuje a stíhá jeho policie, stíhá lidi, kteří se vyjadřují negativně a ostře proti podobným jevům, kterých tady bude přibývat. To, prosím, je pravda, to všichni víme, a to ale už je fašismus. Aspoň víme, kam se řídíme. A 200 tisíc nebo 300 tisíc, já nevím, lidí si toto neuvědomuje, že se tady hrneme k fašismu.
Takže takhle to je. Tak a teď se podívám na vaše SMSky a omlouvám se, že jsem nebral telefony, ale já vždycky z začátku potřebuji říct to, co mám na srdci, a pak už se budu věnovat vám, takže od teďka můžete klidně volat, ale já vemu nejdřív ty SMSky. Dobrý den, pane Kapele, posílám pozdrav z Jeseníku. Chci poděkovat celému Svobodnému rádu za perfektní práci a jste fakt pro mě jedničky. Michal z Brna. Pane Michale, jste v Jeseníku asi na dovolené, tak vám přeju krásnou dovolenou. Doufám, že tam nebude takový vedro, jako je teď u nás. Také další SMSku. Moc zdravím, pane Kapele, ale nejdřív mu telefonát. Tak, dobré odpoledne, slyšíme se. Dobré odpoledne, pane Kapele, tady posluchač České Budějovice. Ano, ano. Já jsem se všimnul dneska na iDnesu, že taky malinkou zmínku, že tam dávají, že taky, já to nesleduju v televizi, České televizi probíhá nějaký seriál Modrá krev, kde se mapují šlechtické rody tady v Čechách, ale jako na zavolenou teď tam dělají druhou sérii a budou tam dávat o rodu Lichtenštejnů. Ano. Tak mě to docela zarazilo, protože ty mají teď záluz na ten náš majetek, takže to přišlo jako na zavolanou. A já jsem se teď sledoval, já nevím, asi předevčírem nějaký pořad a teď tam proběhla taková zmínka, že Schwarzenberg a Lichtensteinové jsou nějak provázaní. Je to pravda? Nevíte o tom něco? Jsou provázaní z nějakého třetího kolena. Aha. Ona ta provázanost těch velkých třetích rodů po celé Evropě je v podstatě mezi všemi. Ale tam něco je mezi těmi Schwarzenbergy a Lichtensteiny a stejně tak jako Hohenzollerny, ale mají tam i nějaké vazby na ty, Walderode a tohleto. Je to všechno provázané a hlavně Lichtensteini, pane Pavle, ty nám chtějí sebrat 3/4 toho v republice, co nám ještě zbylo. Toho málo. Vím. Je to tragédie. Úplně jsem se z toho zrozil, protože když se dáte do Google jenom Lichtensteinové a Schwarzenberg, tak mi docela zajímavě vyjelo, on když byl ještě Schwarzenberg, myslím 2008 ministr, tak tehdy se projednávalo nějaký, nebyly to restituce vyloženě, ale vázalo se to na ty restituce a jednalo se o doplacení nějakých daní a tak dále. Takže jako jsem si říkal, ty bláho, jako kdyby jsme utekli hrobníkovi z lopaty, jo, a teď on se nám to vrací. Takže vůbec si nedokážeme domyslet ty důsledky, co ty kroky vedou, ale už tenkrát, jako z těch vyjádření, co jsem tam čet od pana Schwarzenberga, tak to bylo prostě, oni už měli tenkrát prostě políčeno na ten majetek a po tom tvrdě. Ano, on kvůli tomu, prosím vás, kvůli tomu byl 89. rok, aby se zničil nebo rozkrat náš majetek a aby se zničil náš průmysl. Musíme si uvědomit, já jsem to teďka nedávno četl v nějaké encyklopedii, já mám rád encyklopedie, že Československo, byl to údaj z roku 87, bylo šesté ve světovém žebříčku rozvinutých průmyslovo-zemědělsko-průmyslových zemí. Protože my, jako jeden z mála 15 milionů, snad jediný národ na světě, nebo stát na světě z 15 milionů obyvatel, jsme dělali od námořních motorů přes letadla, skoro všechno jsme vyráběli tady u nás na světové úrovni. A teď podívejme, nepatří nám už žádná fabrika, nic. Je to smutný. A ty majetky, proto jsem ten Schwarzenberg přišel, on byl tehdy předseda nějakého, ještě za minulého režimu, nějakého helsinského mírového výboru a zároveň byl členem Bilderbergu a ještě něčeho, tak on sem přijel za Havlem, protože byli ve styku
a byl to on, kdo doporučil Václava Havla do podobného satanského spolku, abych to řekl, a to je Římský klub, kterým byl členem. Takže to všechno bylo domluvené a my jako blbci, celá většina teda národa, jsme klíčema odcinkali si, a mně to teď připadá, jako že jsme si cinkali tu hranu, míráček. Přesně. Docela mě ještě zarazilo, dávají taky pořad Cassius Belli, byl tam Jiří Kobza a tam byl ještě nějaký jako na YouTube je to k sehnání a povídali tam, že Steve Bannon, kdysi ten poradce prezidenta, tak já jsem si myslel, že je takový alternativec a tak dále. Ono to vlastně není pravda, protože on byl po dlouhý leta byl v armádě. Potom, když skončil v armádě, tak zabrousil ke Goldman Sachs, to je židovská banka. Ano. A tam dělal vysokou funkci divizního ředitele. Jo. A k tomu a tam vydlážila vlastně cestu k multimediálnímu prostoru, kde podepisoval smlouvy s Terem Turnerem a tak dále. Jo. A byl dvakrát ženatý. Obě dvě manželky byly židovky. A ta druhá se s ním rozváděla právě kvůli antisemitským výrokům a nadávkám, který ho na ní uskutečňoval a zakazoval vlastně těm svým dvou dětem, nebo myslím jedno nebo dvě děti měl s ním, zakazoval chodit do židovských škol, takže to mě úplně jako dostalo, že je to taky protichudný, jo. Není, pane Pavle. No. Vemte si jenom, že zpátky do historie, vemte si jenom, že Hitler vůbec nepronásledoval Židy a sionisty, protože sionisti to nejsou Židi. A jednal s izraelskými sionisty a ty mu dali seznam Židů, které chtějí, aby je i s jejich továrnama, aby je poslal do Izraele. Tak těm Hitler umožnil rozebrat továrny, naložit na lodě to zařízení výrobní a převést do toho. A on v jednom z těch dopisů, je to ve knížce, co jste se nesměli dovědět, tak říkal, co s těma ostatníma, a sionisti řekli, na těch nám nezáleží, udělejte si s těma, co chcete. Takže do plynu je posílali právě sionisti, chazarští Židi, a ti nejsou semiti. To je přesně ono. A dneska se to spojuje a přitom ten Steve Bannon zřejmě je sionista, takže není Žid. Tak. Právě oni tam se zmiňovali o tom, že tu cestu, kterou on vlastně prováděl, když byl odšel z té funkce poradce, tak on tady před... To bylo nějak v období, kdy začínaly ty žlutý vesty, ne? Steve Bannon, no, že, on tady byl jako poradce. No, a on tady dělal turné po celé Evropě, ano. A chtěl jakoby sjednotit alternativní scénu. Ale oni říkali, že vlastně pohořel, protože nikdo s ním nechtěl jít dohromady, protože cítili v tom to pozadí za ním, ty židovský rody, no. Takže to je prostě ten důvod. Já jsem si vůbec to nedokázal dřív uvědomit a tohle to už... Pane Pavle, musíme si uvědomit jednu věc, v současné době probíhá tvrdá válka o sféru vlivu v Evropě mezi Německem a Spojenými státy. Tak. A jedná se o především o prachy, co si budeme povídat. A od Chebu na západ jsou Američani druhý. Sice okupují Německo, každý nový kancléř se musí skládat raport, jestli ho smí dělat nebo nesmí do Německa, mají to na x let dopředu. Nicméně Němci totálně kašlou na ně, na americké sankce, protože jenom po těch amerických sankcích investovali 3 miliardy euro v Ruské federaci. A my to odnášíme. Takže Steve Bannon tady jasně plédoval, protože to je Trumpův člověk, tak jasně plédoval za sféru vlivu pro Spojené státy. A teď se to právě proto, jsou V4 tak nenáviděná Evropskou komisí a Junckerem a Timmermansem, protože tady mají Spojené státy mnohem větší vliv než Evropská unie.
Dokonce podívejte se, Poláci jim na své náklady budou stavět Fort Trump za 3 miliardy dolarů. Orbán požádal o jednu nebo dvě americké základny a to je jenom proto, aby se jako hráz přesně v té válce o sféru vlivu proti té migraci, protože Američani nepodporují migraci. Jo? Tu podporuje Evropská komise a Evropská unie. A takže Steve Bannon tady měl jeden jediný úkol. Sjednotit alternativní síly proti Evropské unie ve prospěch Spojených států. Jenomže ty vlastenci nechtějí ani jedno, ani druhé. Chtějí být suverénní a samiže. Tak to jo. Jo, tak to děkuju za vysvětlení. Ale je to, řeknu vám, teda úplně mi jde z toho mráz po zádech, co, jako když se dostanete a jdete do té podstaty, tak to je strašný. Je to strašný, ale prosím vás, když jsem té historické politické knížky, v učebnicích politologie se to hemží podobnými záležitostmi. Ano. Já když jsem četl, já mám knížku, já tomu říkám itinerář druhé světové války. Je to teda strašně těžké čtení, ale je to knížka, kde američtí a ruští historici proštudovali všechny dostupné materiály před vznikem druhé světové války. Materiály diplomatické, noty, dopisy a všechno tohleto. A v podstatě už před Versajskou smlouvou se rozběhla příprava na druhou světovou válku. Z těch not jsem to jasně viděl. Já jsem se ještě vytáhl takový zajímavý údaj. Možná, že je to hloupost, ale je to pro porovnání, je to zajímavé. Tak Amerika od jejího založení od roku 1776 až do roku 2015, ta vedla v rámci těch 235 let, vedla 93% z nich žila ve válce, jo? A 7% v míru. A teď zase, když se vrátíme tady k těm muslimům, tak za posledních 13 století existence islámu, to je od roku 632 do 1922, bylo 91% ve válce a 9% žili v míru. Takže jakoby, já když si porovnám tyhle si dva údaje, tak ta agresivita, my jako říkáme muslimům a tak, že jsou agresivní a tak dále, ale ono to v té Americe není o nic lepší. Jo? No, Amerika v podstatě celou svou existenci přežívala a stala se světovým hegemonem a vůči silou jenom díky své agresi. Když byste měl čas, tak si najděte na našem archivu, jsou to dvouhodinové pořady, kde jmenuje se to 200 let americké agrese. Agrese, vím, pamatuju. Tam jsem, ten pán, já už si zapomenu, jak se on už umřel, co to psal, 20 let to dával dohromady podle dokladu. A tam jsou za posledních 200 let všechny agrese. Je to strašlivé čtení. Já musím říct Martinovi, aby to zase zařadili jako do repríz, aby si to posluchači obnovili, protože se tady šíří takové trošku proamerické nálady, ale Evropská unie nás chce zničit migrantama a Američani nás chtějí zničit podrážkami svých vojáků. Přesně tak, protože Thomas Barnett, to byl vojenský poradce prezidenta Reagana, prohlásil, že kam vstoupí bota amerického vojáka, tak už nikdy neodejde. Tam v tom Cassius byli, tam dávali zajímavý citát a oni tam říkali, že každý darovaný dolar, jako s těma nadacema a tak dále, každý darovaný dolar stojí mnoho krve. Ano. Jo, to je zase z jiného úhlu, ale je to tak. Jo. Vlastně, když se podíváme na Chile a na Jižní Ameriku, kde prostě oni se vsouvali tam a dávali jakože nějaký nadační pomoci a humanitární pomoci, tak potom všechny ty země úplně zkrachovaly. No. Jinak Američani mají největší podíl obchodu nebo výrobních jednotek v Africe a v Ázii a nedávno jsem četl zprávu UNESCO, že tam pracuje 150 milionů dětských otroků. Jo.
Jo, to vím. Takže to, vím, to je, a umírá tam hodně těch dětí, takže no. Opravdu každý dolar je zalit nevinnou krví, je to tak. A když jsem byl ještě minulý rok, jsem mluvil s jedním klukem, který dělal pro UNHCR, UNPROFOR. Mm-hmm. A on teďkon, on říkal, že byl někde v Africe, ale bylo to někde v tom středním pásu v Šehelu, kde on mi teďkon říkal, já nevím, Zimbabwe nebo nějaká taková zem, o to nejde. Spíš je podstata to, že oni tam byli, třeba vojáci, kteří tam hlídali ty diamantové doly a tak dále, aby je tam nikdo nevykradl. Ale tam, jako když se podíval, to byly prostě úplně nebohý malí děti, kteří tam těžili a vyváželi. A když tam nějaký dítě jako potřebovalo pomoc, nebo tohle, oni ho tam nechali normálně umřít, aby ta zvěř si, aby neměli ani starost s tím odklizením tej mrtvoly. A když tam chtěl pomoct, tak mu bylo důrazně řečený, prostě ať se o takový věci nestará, no, to bylo strašný. Nic, děkuju moc krát za všechno, perfektní pořady, úplně perfektní pořad, co jsem, tak to byl pan Doložal, se ze záznamu jsem mu poslouchal, ale taky pěkný, jo, děkuju moc krát. Mějte se, naschledanou. Tak já jenom vážení přátelé se vrátím k tomu právě k tomu zmiňovanému pořadu s panem Doležalem, kde nám volal pan posluchač Řezníček a chtěl dělat přes přednášku o tom, jak to vlastně je s těmi komunikačními sítěmi páté generace, tedy 5G. A já jsem ho tam musel utápnout, a to z jednoho prostého důvodu, protože kromě pořadu na dopisy posluchačů, kde mají posluchači opravdu volné pole působnosti, tak ve všech pořadech s hosty já nepřipustím velmi dlouhé vystupování těch posluchačů z jednoho prostého důvodu, protože to považuji za neúctu k našemu hostovi. A takže jsem se spojil s panem Řezničkem a nabídli jsme mu, nebo po dohodě, on říkal, že by byl vystoupil, tak Svobodné rádio bude dělat, bude to být napsané v programu, bude dělat pořad s panem Řezničkem jako odborníkem na ty komunikační sítě 5G a bude ho dělat Martin Dukát. Nebudu to dělat já, ale Martin Dukát. Protože já nejsem, já o tom nic nevím. Tak jenom proto, abyste si nemysleli, že jsme takový kruťasové, ale opravdu výjima Dynamitu, pořadu Dynamit, který je pro vás a tento pořad, tak při pořadech s našimi hosty já vyžaduju a mám rád, když jsou otázky nebo na připomínky krásné, krátké a jasné a stručné. Nemusí být pozitivní, ale stručné, protože potom mi zase vyčítáte, že se tam volali a nedostalo se na vás a SMSky. No právě proto, aby se dostalo na všechny, tak nechci, aby se tam dlouho hovořilo. Ale o názory pana Řeznička nepřijdete, on to vysvětlí v tom pořadu. Myslím, že to bude 7. v pondělí po tomto pořadu příští týden. Ne, nebo jo? Ano, dneska máme 1., takže příští pondělí. Tak vemu další telefonát. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Lubor Pešek z Brna. Zdravím. Já taky zdravím. Prosím vás, pane Kapale, já bych měl na vás jeden dotaz, jestli můžu. Teďka nedávno jsem se přejel se svými kolegy v práci, což moc často ani nedělám, protože bohužel všichni říkají, že tady někdy byl komunismus, já říkám, tady byl socialismus, komunismus je teďka. Kvůli svým názorům jsem musel odejít z jedné práce, takže teďka si na to dávám sakra pozor. Ano. Ale chtěl bych se prosím vás zeptat, co se týče těch migrantů, co sem převáží ty zelené autobusy, teďka jsem nespomenul na název. Flixbus.
No. Vy jste právě říkal, že teďka oni zatemňovali okna kvůli tomu, aby tam právě nešlo vidět. Já jsem se musel smát, protože také jsem toho byl svědkem. Fakt, je, přesně jak jste říkal, zepředu to jde vidět, když to je na autobus předjedete. No, každopádně, když jsme se o tom jako tak jako bavili nekonfliktně, tak se mě docela kolegové vysmáli, protože v podstatě na to, co tady aj vy tvrdíte, tak existuje jenom jediný důkaz, svědkové na letišti, že ty migranti tam fakt vozí. Já bych jenom vás tady o toto chtěl poprosit, jestli by se dalo tady toto nějak zjistit, jestli by se dalo nějak tady toto ověřit. Samozřejmě, ty autobusy nebo ty společnosti se nepřiznají, že to dělají. A teďka aj říkali, že zatemněli skla a mají zatemněné aj v noci kvůli tomu, že to nesundávají a že je léto. A že všichni mají zatemněné, jo, takže nevím, co jim na to mám říct. Dá se vůbec najít nějaký takovýto důkaz? Důkazy jsou, pane Hilbore, důkazy jsou svědectví. Když začal tady fungovat ta společnost, německá společnost Flixbus, tak protože hodně jezdíme, tak zatemněná okna neměli. Jo, a my jsme viděli, že tam jezdí normální cestující. Takže důkaz číslo jedna. Pan Zdeněk Chytra. Flixbusem jezdí každý týden nebo týden do České republiky z Německa, kde pracuje. Vždycky, když jede Flixbusem, je tam většina migrantů, kteří vystupují na Florenci. Důkaz číslo dvě. Pan šéfredaktor Vidlák, šéfredaktor časopisu Šifra, si udělal to, že když jsem mu to o těch autobusech říkal, zajel dvakrát odpoledne k večeru na autobusové nádraží Florence, kde tyto Flixbusy končí. A dvakrát tam viděl, že z nich vystupují Arabové a Černoši. S většinou mladí chlapci a jenom výjimečně ženy, a to jsou ještě arabské ženy zahalené. To je další důkaz. Potom jsou jiný důkaz, protože jak chcete jinak důkaz? Svědectví je taky důkaz. Já můžu dosvědčit, že já je tam viděl v těch Flixbusech několikrát přesně tak, jak jsem říkal. A další vjezdějí z toho Florence na konečnou metra na Zličín a tam viděl jsem jen minimálně třikrát, vždycky skupinka 3-4 migrantů s baťohama, s těma kuframa a s nima jde 1-2 mladý holky, nebo většinou mladý holky to chodí a taky občas mladý kluk. To jsou lidi okolo 18-19, no do 20 let. A ty, protože Zličín, konečná stanice metra Zličín, tam sousedí s autobusem, které jezdí do těch okolních obcí, a tam je po skupinkách rozvážejí. To jsem na vlastní oči viděl minimálně třikrát. Jo, jestli teda bych tady k tomu mohl, já jenom řeknu ještě jednu takovou malou poznámku a pak to předám, ať nezdržuju další z posluchače. Podívejte se, jako mě třeba tady toto, jako taky jsem říkal, že existují tady ti svědkové. Na to mě právě ti kolegové řekli, že jaký důkaz, že jsou to migranti, že to nejsou nějací turisti, kteří sem jdou jako na dovolenou. Říkám, jako, já jsem jenom řekl, že nějak, jako, mně už se zdá, že a i kdyby to byla pravda, je to nějak extrémně moc náhod najednou. No a tady na to jsem jim taky řekl, nebo prostě můj názor na to je takový, že já vám pochopitelně věřím. Jak už jsem to kdysi říkal i těm biskupům, které se tam zvete, jsem jim psal ty SMSky, podle mého si důvěru a víru člověk musí zasloužit. Z mojí strany, vy jste si to svým jednáním a svými činy u mě zasloužil. Vy moji důvěru máte naprostou. Já už to trošku hraničí s fanatismem, já prostě vám strašně věřím. Jenom jedné jediné věci jsem vám jednou nedal za pravdu, nebo jsem s vámi nesouhlasil, ale jinak pořád prostě to nejde s vámi nesouhlasit, protože vy fakt prostě aj díky tomu, jak si zvete hosty, tak to je jasné, že můžete mluvit opravdu, takže já vám prostě věřím. Ale oni jako v dnešní době jsou lidi schopni popřít i videodůkaz. Prostě já už nevím. Oni jsou schopni popřít i to, že co sami vidí na vlastní oči. No samozřejmě. Tak jsou schopni to popírat. Takže jako já už nevím, jaké bych chtěl ještě víc důkazy. Já jsem třeba, dívejte se, já vám ještě už řeknu jenom poslední poznámku a pak budu poslouchat z rádia. Já třeba jsem návštěvníkem komunity pana Okamury na YouTube. On tam sice dá video, ale už to potom moc nesleduje očividně. A i to sám říkal. A tam chodí skupinka 8
devíti lidí, no možná jsou to tři lidi z několika profily, to jsme taky už tady zjistili, tak je takové úsměvné. A teďka tam jako prostě oni tam pořád jenom uráží, oni nikdy nevyjádří k tématu. Jo, jako tam jsou prostě, jejich argumenty jsou typu, jo, tvůj tata je debil, protože tě porodil, jo, prostě nesmyslně. A teďka se tam objevil jeden chlap, který se jednoho dotyčného zastával, že prostě on se jenom brání chudáček, že my jdeme do něj, že my ho urážíme a tak dále. Tak jsem mu říkal, tak jako prosím tě, tak se podívej na stará videa, co on zakládal za komentáře. Podívej se i na komentáře, co on zakládá na tady tomto videu. Jo, jako přímo tam bylo, jako že on tam zakládá jenom samé urážky. On se jenom brání. Tak říkám, jako tak nevím, jaký chceš být důkaz. Jako, prostě to nemá cenu si fakt s takovými lidmi ani bavit. Ne, nemá, nemá. Popírají to, co sami vidí. Tak přesně jako, tak, ano. Víte, no, takže to je přesně ve slovech toho, jak to je tady mají, a je to propracované, a je to sofistikované propracování. Protože ty lidé jsou horem dolem přesvědčování o tom, že ti, co říkají pravdu, takže lžou. A přitom oni považují, přesně jak to říkal Orwell, lež je pravda, pravda je lež. A oni tomu věří. Víte, já když se s takovým člověkem někdy dostanu do kontaktu, tak já mu říkám, přál bych ti, až to tady bude jako v Německu, v Anglii, ve Francii, v Norsku, ve Švédsku, tak aby si přežil, aby si neskončil s uříznutou hlavou. Protože nic bude, jiného... No, protože budou mít, ostatní budou mít taky uříznuté hlavy. No, proto ano, přesně tak. A pokud takhle tyhle budou lidi věřit, no tak nás nic jiného nečeká. Já jenom můžu na to říct, pane Kapale, prosím vás, neopouštíte nás. Já se ještě umřít neustále, nechystám. Ne, myslím, jako, abyste na nás nezanevřel, aby vás nějací ignoranti, třeba jak byla ta skupinka 13 lidí, kteří vám diktovali podmínky, co máte dělat, abyste se kvůli ním nenaštovali, nezanevřel na nás. Nic, ne. Už nebudu zdržovat a moc vám přeju příjemné zdraví a děkuju vám za to, co děláte. Mějte se krásně. Díky, naschledanou. Tak já vemu teď další SMSku. Moc zdravím. Pane Kapale, Petr a Michal sedí ve vedlejším kanclu v tom Německu. VK alias Velká krysa si s nimi dělí kuchyňku. Poslední vysílání ale neměl špatné. Asi mu čučkař Koudelka vynadal, že to moc přehání a lidi to už nebaští. Petr z Prahy. PS, co říkáte německé raketě, co jí Salvini zabásl? Už na ní vybrali snad 1 000 000 eur a dokonce i německý prezident, ten podlý bolševik, nadává Salvinu. Němčouři budou činit tlak. Je minář, chodí v SA uniformě ten šment. Ano, to tady uvedli, že to nějaká stará paní řekla, že takhle chodili SA maní oblečený. Je to docela možný, že to tam je, protože on, jestliže tam řekne místo toho, že ten člověk, co vystoupí, že je Stachova, a místo toho řekne, že je ze Sudet, no tak má k ním blízko. No a samozřejmě hodně těch původních SA-manů, který potom tam v Německu fungovali, nebo předtím, tak se tady etablovalo i do těch Freikorpsů, Henleinovy strany a tady Ordnungu a různých těch, co tady potom zabíjeli naše lidi, tak je to docela možný. Tak, co říkám tomu Velká krysa? Víte, právě proto, že oni jsme zjistili jednu věc, že oni, jako třeba my, vedeme telefony přímo. Ty lidi, když zavolají a dostane se na ně místo a čas, tak jsou slyšet, když to tam se dovoláte, a to nám taky psali naši posluchači, a nejdřív to veme telefonista, který si zjistí, co ten dotyčný chce říct. A když chce říct něco pozitivního, tak ho přepojí a řekne mu, můžete mluvit. A to mám od několika lidí, co tam volali. Pokud chce být kritický, tak zkrátka ten jeho telefonát se tam nedostane. To též je na diskuzník na těch webových stránkách. Tam mi volalo několik lidí, že tam posílali komentář, nesouhlasný komentář a nebylo jim to tam dáno. A když se administrátora jeden náš posluchač zeptal, tak jenom se zeptal, proč ho tam nechce dát,
tak byl mu zamezen přístup a už se tam vůbec nemůže dostat. Taková je, prosím, jak ta proklamovaná slušnost a demokracie na tomto webu a v tomto vysílání. Co říkám té kapitánce raketové nebo raketeové? Víte, ona se dopustila dvou trestných činů. Obchodu s lidmi, což je Evropské unii trestný čin, a za druhé ohrožení úřední osoby. To je těch námořníků. Pokus o vraždu, najetí lodí na malý policejní člun velkou lodí, se jedná o pokus o vraždu. Němci jsou stejně zblblí, jako byli zblblí po 34. 35. roce. Není jim pomoci. Já se obávám, že těch rozumných lidí v Německu je asi tolik, kolik jich bylo před nebo po nástupu Adolfa Hitlera a NSDAP k moci. Tam totéž. Vemte. Tady se už vybralo za krátkou dobu přes 1 000 000 €. Když byla velká zima v Německu, v Rusku a bojovali tam němečtí vojáci, tak tam Josef Goebbels vyhlásil takzvanou Winterhilfe, zimní pomoc. A Němci se mohli strhat, jak tam posílali peníze, posílali tam teplé oblečení, rukavice, kabát, já nevím, co ještě. Strhat se mohli. Přesně tak, jako se teď můžou strhat a posílají eura, aby pomohli té kapitánce. Jenomže Matteo Salvini je vicepremiérem velkého státu. To není žádný prdítko, jako je Česká republika, kdy Angela zařve a náš premiér musí kopnout do SPD. Teď to zopakoval, protože nesmí. Nesmí. Oni by ho zničili ekonomicky. Uvědomte si, že on je závislý na penězích z Deutsche Bank, kdy tam má úvěry. A nejenom tam, on tam má i z Goldman Sachs a další. Má v Německu tu fabriku dostavěnou, takže oni by ho totálně zničili. Proto nesmí jít do vlády SPD. A další věc, ještě tady jsem četl takovou kritický, mi přišel mail od paní nějaké, je by bylo mi líto, ty paní, je starší, a ta říká, no teď ten Okamura v té vládě nic neprosadil. Vidíte, to je přesně ono. On je ve sněmovně, on je v opozici, v současné době má 19 poslanců, není ve vládě. Co může prosadit? Je to jenom na nás, pokud by dostal 25% nebo 30%, jako dostal Babiš, pak by prosazoval, protože by vládl. Ale takhle je v opozici. Takhle nemůže prosadit vůbec nic, když ta opozice, teda ta koalice nebude chtít. A to jsou přesně ty chyby. Co se týče německého prezidenta, tak německý prezident nemá velkou roli. To je opravdu kladeč jenců. Jinak to tam nemá žádnou vůbec významnější roli. Taky ho ani nevíme, jak se jmenuje. Na rozdíl od státu s prezidentským systémem třeba, nebo poloprezidentským. A tak samozřejmě se nadává na Salviniho, bude se nadávat a nadává se na Marine Le Pen, stejně tak, jako se u nás nadává na Tomia Okamuru. V Holandsku se tak nadávalo na Gerta Wildersa, až ho lidi nevolili, i když to pro ně myslel dobře. Takže já si myslím, že všichni, akor Německo je ztracené. Já jsem přesvědčen o tom, že jediné, kdo se má šanci vyhnout vzniku chalífátu, který zavládne v celé západní Evropě, tak jsme tady my, střední a východní Evropa. Bohužel máme vedle sebe někdejší naše spolu národovce, nebo jak bych to řekl, spolu státníky, Slováky, a ti mají v čele prezidentku, která je promigrační, nedávno prohlásila, že by Slovensko v klidu uživilo několik set tisíc migrantů, a hned vedle je potom ještě
fašistická Ukrajina, takže budeme to mít velmi těžké. A čím víc bude těch sluníčkářů a těch lidí na té Sletné, jo, protože schválně říkám tomu Sletná podle pana Petra Hájka, tak tím více potom se budeme dostávat do té stejné situace. Tak jdeme na další SMS-ku. To je dlouhá. Dobrý podvečer do studia. U nás na Moravě černo blízká, ale zatím ani kapka. Tady už ani neblízká, tady visí to sluníčko zase. Dnes jsem někde nainstaloval článek, že napadení Jakla bude přestupek. Je to hrůza, co se na nás valí. Na toho Čoko Synka Ferryho byla kampaň, že to bylo pomalu brutální napadení od parapetu a trestný čin napadení a zmeznačení bude uzavřen jako přestupek. Hrůza, přestávám věřit, dobrý konec. A Babiš také hrůza. Prohlásil prý, že Okamuru nikdy do vlády nevezme. Krucinál, jak dlouho tady budeme muset Alhamáska trpět. Doufám, že pan Zeman neuhne ani opíť a na tu šikanu od ČSSD nekývne a nepřijme demisi toho ministra. A ještě jedna věc, co říkáte na poslední volební preference, nevěřím tomu, co psali, že Piráti skoro 18%. To by byla snad větší katastrofa než Kraďousek a Spol. Aspoň, že díky trikoloře ODS klesá a ČSSD už se naštěstí spídí stanama houpe na hraně 5%. Doufám, že v další sněmovně již nebudou stejně tak TOP, STAN, KDU a jim podobní. Doufám, že i Piráti se ještě pořádně zdiskreditují a zapadnou zapomnění. S pozdravem, Michal z Moravy. Tak, pane Michale, co se týče pana Jakla, tak jsem také čet, že policie to vyhodnotila jako přestupek a bude se to řídit v přestupkovém, teda řešit v přestupkovém řízení. A já se tomu ani nedívím, protože já jsem několik takových přestupků vyřizoval a pokud tam není těžkou újmu na zdraví, tak je to v podstatě jenom taková výtržnost přestupek. Nicméně, co jsem tam v tom materiálu, co psala i dnes, co jsem tam s Hrůzou přečetl, že je obviněn i Jakl, protože ten útočník ho obvinil a to vždycky se říká, zloděj, říká, chytě zloděje. Konec konců, ale pana Jakla tady budeme mít tento týden, tak se o tom budeme bavit, jak to vlastně bylo. A co se týče toho Ferryho, tak právě protože to je Černoch a ještě k tomu Topák, tak se z toho snažili udělat monster proces. Naštěstí tam byli rozumní, takže to byl taky přestupek. Tak si myslím, že to je tohle v pořádku. Protože nic jiného než přestupek to není. Ale zase by v tom přestupkovém řízení měl dostat ten člověk, který zaútočil na Jakla, tak by měl dostat co nejvyšší ten finanční postih. Jenomže víte, jak to chodí. Pan Jakl byl kandidátem za SPD. Tak co se týče Hamáska, Al-Hamájda, tak to je člověk, který už nepokrytě kašle na národ. Ten už nepokrytě kašle na to, co má ministr České republiky dělat. Namísto, aby chránil své české spoluobčany, což mu ukládá zákon a ústava, tak on jim vyhrožuje, on je zastrašuje. On přesně dělá to, co dělali nacisté v protektorátu Böhmen und Mähren. Zastrašovali. To oznamování při Heydrichiádě, ale ono to bylo i předtím, těch popravených rodin, to jim jmenovitě, to nemělo jiný význam než zastrašení ostatních obyvatel protektorátu, aby měli strach a do ničeho se nepouštěli. A totéž dělá Hamáček. Vůbec nedělá to, co by dělat měl. Namísto, aby když mu jeho vlastní ministr Staněk řekne, že tady fajt krat, sociální demokrat, v noci škodil, ve dne krat, tak místo, aby okamžitě intervenoval policejního ředitele, aby jak v tom případě Fajta, tedy ředitele Národní galerie, tak i toho Olomouckého muzea, aby okamžitě a co nejrychleji dělala, tak co udělá? No vyhodí ministra. A proč vyhodí ministra? No protože
nesmí přeci být trestání vlastní lidi. Vždyť to je jedna banda z Aspenu. I když to nejsou třeba členové, tak jsou jakoby spřaženi. Proto to udělal ten Hamáček. Ten už vůbec nezakrývá vůbec nic. A nic jiného než volby tomu nepomohou. Proč myslíte, že Babiš už se naštval a řekl, že taky může padnout vláda? No protože moc dobře ví, že by znova vyhrál. A nejenom to. Tady jsme si zvykli říkat úřednická vláda, ale to není úřednická vláda, tu nesestavují úředníci, to je prezidentská vláda. Protože jakmile padne vláda, tak vládu a ministry, jo, ale hlavně předsedu vlády, vybírá prezident a nemusí se s nikým radit. Může si vybrat, koho chce. Už jsme to jednou viděli, vybral si pana Rusnoka. A udělal by to znova. A co by se stalo, kdyby ta vláda padla a prezident Zeman řekl, dobře, tak já si vybírám do té přechodné vlády, do předčasných voleb, jako premiéra zase Babiše. Teď on už to řekl. Tak právě proto tady je jasně vidět, že ten sociální demokrati jenom vyhrožujou, ale klepou se na to, aby byli u pašalíků a u prachů. Protože pokud budou předčasné volby, a já bych si to přál, abych se vám přiznal, tak tyhle ty pěti strany opravdu, jak slyšíte, Michal z Moravy, by tam už nebyly. Tak sláva rodu, zdravím všech. Už dlouho mám za to, že lidovci by se měli přejmenovat na KDU Henlein, když jim tak šmakuje germánské hnědé koláče. A nacisti s Vatikánem byli hafokamoši. Perun s vámi, Martin ze Slezska. Martine ze Slezska, máte pravdu. Naprostou pravdu. Já tady mám knížku a doporučuju, snad je ještě v knihkupectví, je to už asi čtvrté vydání, protože byla napsaná v roce 1950 německým spisovatelem Genscherem a jmenuje se to S Bohem a fašisty. A popisuje všechny církve, jak a které kolaborovali s nacismem. Kromě pravoslavné církve to dělali jak protestanti, tak katolíci. Je ta knížka velice poučná. Takže a lidovci, ty už se taky vůbec nestydí za to, že jsou krajané sudeťáci, že by jim to nejradši tady rozdali. Víte, tyhle ty lidi ti dostali za úkol, protože si vemte, že šéf lidovců Bělobrádek jezdí pro notičky do Spojených států a já bych si dokonce tipnul, a já mám dojem, že on i to jednou prohlásil, že byl v Langley. To je sídlo CIA. A takže on to dělá přesně podle notiček a ty znějí zničit suverenní Českou republiku a změnit ji na jednu jenom region evropského superstátu. Bez vlády, bez zákonů, bez jakýchkoliv suverenních vlastností, ale čistě jenom pod zákonodárstvím a pod kuratelou Evropské komise Evropské unie. Toto chtějí lidovci, STAN a směřuje k tomu i ODS, protože co si vám povídat, Petr Fiala, než byl v politice, tak pomáhal a viděl jsem videa, viděl jsem fotografie, takže to se může doložit, jak s panem tím ohromně tlustým poseltem brouzdá po Praze a hledají místo, kde by mohl si poselt udělat svoji sudetoněmeckou kancelář. A má ji tam. Tak, další SMS-ka. Ještě jednou dobré odpoledne. Omlouvám se, že ještě píšu, ale chtěl jsem se zeptat, jestli nevíte, jak dopadla ta zničující žaloba na pana Okamuru od komunistů. Podaný, nebo to byla pozvolení konečně jejich konečná? Pokud nemáte informace, poptáte se pana Okamury, až vás opět navštíví. Děkuji z ústou Lubor Pešek z Brna. Pokud já mám informace, tak konečná ji podala, ale bylo to odloženo. Ale zeptám se na to, Tomia, bude tady, myslím, že 11. nebo 12. července, takže se ho na to zeptám. Ale jestli se nemýlím, tak to bylo odložené, protože to se nic jiného s tím dělat nedalo. Tak
Dobrý večer. Co říká prezident Zeman na letecký dovoz migrantů? Zdraví Jarda. Pane Jardu, já nevím. Já s panem Zemanem nehovořím. Teda já bych s ním rád hovořil, ale on nechce hovořit se mnou. Takže já nevím. Já nevím, jestli to ví, ale protože se s ním stýká tu a tam Tomio Okamura, tykají si, tak jsem Tomiovi říkal, aby se před se prezidentem Zemanem o tom zmínil. Tak jestli se zmínil, nevím, ale já jsem to napsal do Messengeru panu Ovčáčkovi a on se mi na to neozval, takže nevím. Opravdu, pane Jardo, nevím, co na to říká. Ale vím, co říká pan Zeman, a to je dobrá zpráva, na Istanbulskou úmluvu. Ta se měla projednávat podle plánu sněmovny v červnu a neprojednávala se, protože se místo toho řešili miliony chvílek Babiš a já nevím, co ještě. A navíc pan prezident Zeman prohlásil někde na nějaké té, že není potřeba podepisovat tuto smlouvu, protože už ji máme všechno zakotvené v našich zákonech. Takže to by bylo dobré, pokud bychom byli dalším státem Evropské unie, tedy V4 po Slovácích, i my, kdybychom neratifikovali tento hnus. Tak, Pepo, zdravím, slyšíme se. Ježiši, já jsem tady vzal Pepu ze severu a on mi to položil. A nebo to vypadlo, nevím. Tak jestli chcete, Pepo, tak zavolejte znova. Teď je mu jiný telefon. Dobré odpoledne. Dobrý, slyšíme se? Dobré odpoledne, vážený pane Kapalé. U aparátu Pepek spodobí. Ano, vím. Já bych se měl jenom takovou technickou připomínečku. S ohledem na to, že si spáte pořád s panem Paříčkem, já bych doporučil panu Martinovi, aby se podíval na YouTube. Mělo by to být z letošního půl roku záznam pořadu Infovojny pana Noro Lichtnera. Já ho sice nemusím, ale dneska shodou okolností dopoledne, jak jsem měl puštěný YouTube a tak to takhle šlo za sebou, tak tam byl pořad na velice podobné téma, který sice začínal tak jako divně o mikrovlnných zbraní působících na lidský mozek, a nakonec se tam dostali díky telefonátům posluchačů i lidé hovořící fundovaně o síti 5G. Takže já si myslím, že z tohoto pořadu by pan Martin mohl si připravit nějaký podklady pro komunikaci s tím panem Paříčkem. Řezničkem. Pardon, B, Řezničkem. Vidíte, jak mi zůstalo nějaký jméno v hlavě a nemůžu ho pustit. Jinak jsem vám chtěl poděkovat za velice hezký četby a velice si cením, že jste opět zařadili pana Šulce 2 proti říši. A já bych se moc a moc přimlouval, jestli by se tento vynikající román, dokument, fantasticky napsaný, nemohl opakovat vždy v tom období kolem té Heidrichiády, aby i nově příchozí posluchači měli možnost si to vyslechnout. Ale já mám dojem, pane Pepku, že to, já mám dojem, že to Martin dával. Právě no, kolem té... Já o to chválím, že to teď běží. Ano. Jo, ale že by bylo dobré prostě třeba příští rok podobný časový termín zase kolem té Heidrichiády, že by se to zase mohlo zopakovat, aby noví posluchači si to také mohli poslouchat. Jo, jasně, není to vyloučeno, ano, děkujeme. Jo. Ano. Pane Kapele, já moc děkuju celému realizačnímu týmu, paní Soně, vám, paní Ivece, Martinovi, všem, za hezké pořady, zdravím rodinu Svobodného rádia a jdu se odbelhat poslouchat počítačí. Děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. Takže já děkuju za tip. Já to Martinovi řeknu, protože se na to budu muset připravit. Tak Pepo, a jestli chcete ze severu, jestli mě slyšíte, tak zavolejte teď, protože za chvíličku budu muset končit, abych se připravil na pořad s panem Petrem Hamplem. Tak já jenom
abych se tady otočil, tak představte si, ale to si asi necháme na příště, že se tady připravuje zase školství. Strašlivá věc a to, že děti se učí jenom to, co chtějí sami. Je to tak ta zvaná tak teď je tady Pepa ze severu. Tak Pepo, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý den. Já ještě chci, jak volal pan předtím, myslím pan Libor, je to těžký, to ne, a já mu jenom chci říct, že já poslouchám jenom Svobodné rádio, neposlouchám žádný vysílač, nekoukám nějaký Aeronet, a protože na Svobodném rádiu se dozvím veškerou poctivou pravdu, jakýhokoliv pořadu, a jsem vám za to právě strašně moc vděčný, že tady opravdu je to Svobodné rádio, jak má být. A ještě jsem chtěl poděkovat za ten skvělý nápad, že se dá znova těch 200 let válek USA, a myslím si, že to byl pan Charapetka. Ano, díky. Mě to vypadalo to jméno, ano. Už je chudák po smrti. Ano. Ale děkuji mu za to. Taky já jsem už to Martinovi říkal, aby to zařadil do odpoledních repríz, protože si myslím, že to je tak důležitý materiál, že by se to mělo zopakovat, ano. Ano. Tak jo, takže já chci říct, že jsme na začátku boje panu Liborovi, a je důležitý to nevzdávat a naopak právě pořád ty sluníčkáře přesvědčovat, no, oni na to jednou přijdou. Ale hlavně Pepo, aby to bylo pozdě. No tak víme, že to nebude lehký, víme, že i poteče krev, jo, ale člověk právě musí být připravený i na to nejhorší a prostě bojovat, no, nevzdat se a bojovat. Takže děkuji ještě jednou moc, zdravím posluchače veškerý Svobodného rádia, rodinu, a mějte se moc hezky a krásný nastávací poslech ještě v pořadu. Ano, bude tam pan Petr Hampl dneska od 7 hodin a zase to bude určitě zajímavé. Jako každý večer. Takže naslouchejme Svobodné rádio, mějte se moc hezky a nashledanou. Pepo, díky, nashledanou. Tak, vážení přátelé, já se s vámi pomalu budu loučit, jenom tady přečtu ještě jednu SMS-ku. Děkuji, pane, tady. Děkuji, pane Kapale, za odpovědi. Pan prezident se údajně zmínil o chemtrailech. Nevíte o tom víc? Nevíte, jestli o tom Tomio toto již ve sněmovně nakousl? Moc díky. Petr z Prahy. Pan prezident už požádal, a bylo to někde dokonce v nějakém jeho materiálu, zdali by nemohla česká vláda aspoň o 30% omezit provoz letadel z chemtrails. Takže tady vidíte, že kromě prezidenta Vladimira Putina, který o tom hovořil, tak o tom hovořil i náš pan prezident a je taky znechucen z toho množství. Takže nevím, jestli se o tom už zmiňoval Tomio, ale asi ano. Nevím. Každopádně ten jev chemtrails tady je a z toho se nikdo nevymluví, protože to vidíme sami, když tam letějí ty letadla a zůstává to tam strašně dlouho. Takže zeptám se na to Tomia. Takže to by bylo pro dnešek z pořadu Nad dopisy posluchači, vážení přátelé, všechno. A protože jsme mluvili o panu prezidenta teď od Jarka Nohavici, no a já v 19 hodin se domluvím teď a v 19 hodin budu volat pana Petra Hampla. Takže já se s vámi ze studia Beta na čtvrt hodinky loučím, jdu se trošku schladit, protože už mám taky žízeň. A v 19 hodin se budu těšit opět naslyšenou.